Trutnov zná své nejlepší sportovce za rok 2022. Ceny se udělovaly v 9 kategoriích. Hlavní ocenění pro sportovce města získala běžkyně na lyžích Tereza Beranová. Mezi její úspěchy patří 6. místo ve světovém poháru ve sprintu klasickou technikou a taky byla 20. na zimních olympijských hrách v Pekingu 2022. Tereza už v Trutnově nežije, ale chodila tady na gymnázium. Město Trutnov pro mě znamená středoškolský život, ale ne tak, jak se ho mnozí dokážou představit. Spíš to byl jeden trénink za druhým. Mám tady odsaď hrozně moc kamarádů a zůstali mi, přetrvali mi doteď. Tereza Beranová, která hned po vyhlášení odjela na soustředění do Rakouska, také stále závodí za Olfin Kárský tým Trutnov. Ten velice ráda navštěvuju. Jezdím na soustředění, občas přijedu na trénink a jsem ráda, že to tady vůbec ještě drží. Já doufám, že letos tuhle zimu na ty stupně se podívám. 2024 máme mistrovství světa v Trondheimu v Norsku a pak samozřejmě doufám, že všichni přijedou na italský espresso do Val di Fiemme, kde se 2026 koná olympiáda. Cenu pro nejlepšího mládežnického sportovce od 16 do 19 let převzala fotbalistka Tereza Fuchsová. Odchovankyně Trutnova nyní působí jako brankářka v pražské Slavii a je také v české reprezentaci. K fotbalu ji přivedla maminka. Můj největší sen od malička byl hrát za A tým Slavie a vyhrát titul, což se nám povedlo teď 2 sezóny vlastně po sobě. Já jsem od začátku chtěla být gólmanka, mamka mě tam dlouho nechtěla pustit. Jako dítě jsem neměla vůbec půd sebezáchovy, takže klidně v hale jsem sebou flákala o zem, nevadilo mi to. Nebojím se míče, nebojím se toho, že mě ta hráčka kopne. A nějakým způsobem mě to strašně naplňuje a neumím se úplně představit, že by hrála v poli. Mládežnickým sportovcem od 19 do 23 let se stal alpský lyžař Jan Koula a mládežnickou sportovkyní do 15 let atletka Aneška Konrádová. Z řad handicapovaných sportovců si cenu odnesla za běžecké výkony Marie Doležalová a oceněn byl i nejlepší trenér roku, a to Tomáš Vondra z oddílu triatlonu. Ten se po 15 letech svého závodění začal věnovat právě dětem. Máme 8 výkonnostních sportovců, se kterými jsme schopni objíždět republikové závody a zahraniční soustředění. Tam je určitě ta příbramská štafeta a celý loňský ročník, kde jsme skončili 4. v celé republice v celkovém hodnocení. A jinak trenérský úspěch, pro mě úspěch vždycky, když se vracíme ze zahraničního soustředění a vracíme se v pořádku. A oceňovali se také kolektivy. Kolektivem roku se staly majoretky Nesí Trutnov, které slavnostní program doplnili i svým vystoupením. Mládežnickým sportovním kolektivem do 15 let se stala smíšená štafeta v triatlonu a do 19 let pak štafeta běžeckého lyžování 3x4 km klasickou technikou z klubu Olfin Kárský tým. Nominace na sportovce města posílá veřejnost. Ceny se pak udělují na základě rozhodnutí speciálních komisí a také radních města.